areálu bývalých kasáren vám nabízíme moderní byt 2 plus 1 v osobním vlastnictví. Nachází se ve druhém podlaží ze 4 a je orientován na severovýchod a západ. V létě se tak nebudete potýkat s nesnesitelným vedrem a zároveň budete mít v bytě díky velkému počtu oken a francouzských dveří dostatek denního světla. Byt je vytápěn elektrickým podlahovým topením. Takže pokud vás v zimě trápí studené nohy, tak tady to budou milovat. Ranní kávu si můžete vychutnávat na prostorném balkóně s východní orientací. Prostorné koupelně naleznete rohovou vanu, umývadlo a místo na pračku i sušičku. Toaleta je samostatná. Zaujal vás byt? Zavolejte mě a domluvíme si prohlídku.